Ahoj, vítejte u nového videa a tím je prosincový haul. Mám tu věci z HM-ka, z Lidlu, z Desekáče a pak z Číny, co jsem objednávala z Dresslinku a z CND, protože se mě ozvali jako asi úplně každý můj youtuber na světě, že se tam můžu vybrat něco v hodnotě 20 dolarů i s poštovným a že mě to pošlou a pak když to ukážu ve videu, tak jako to bude dobrý. Já z té Číny normálně neobjednávám, nikdy jsem neobjednávala, ale říkala jsem si, že to zkusím, že aspoň uvidím, jestli ta kvalita je fakt tak otřesná, anebo lepší a těšte se, co vám řeknu. Začneme HM-kem, to tady mám dvě mikiny, jedna je s takovýmhle horoskopem, šedá, a pak tady mám černou, která ani nevím, co tam na tom je. Jsou slaboučký, jsou takový pohodlný, takže já je nosím na doma a potom, když potřebuju někam jenom na nákup vyjet, tak přesto jenom hodím bundu a jedu. Ta jedna mikina stála 249 korun a já jsem měla 20% slevu přes nějakou zlatou kartičku, co byla v nějakým časopise, takže mi to vyšlo fakt na 0,0 nic. Já jsem tam objevila ještě takovýhle pruhovaný tričko s rukávem, který není úplně krátkej, ani tříčtvrteční, je takovej do půl paže, řekla bych. A to tričko je takový pohodlný a delší a úplně super. To stálo taky 200 padé. A pak jsem to našla úplně super kardigen, takovejhle šedej. A ten má dlouhý rukáv. A tady takhle dole má takovejhle cancor, který vy vlastně zavážete a tím pádem ho jako zapnete. A vypadá to hrozně hezky. To stálo 300, myslím, že 300. A dokonce jsem mě tak líbil, že jsem se jich tam ptala, jestli nemá nějakou jinou barvu, ale bohužel neměli. V Lidlu jsem si kupovala taky tričko s dlouhým rukávem a tady s takovýma knoflíčkama. To stálo, myslím, že 299 a bylo tam tohleto kaky a pak ještě černý. Zas takový příjemný materiál, ten Lidl to prostě umí. Pak tady mám tričko od Desigualu, který je skvělý, že jo, taky to prostě jejich ulítlý, takhle zepředu je hodně barevný, vzadu je jenom takhle modrý. Ale ono má jeden velký, opravdu zásadní problém a to je to, že mě je malý, protože ono to je dětský, ono je na 13 až 14 let a já bych řekla, že to je tak S-ko, XS-ko, spíš XS-ko a se do toho narvu, ale to na mě hrozně jako přilepený a to já úplně nesnáším. Takže bohužel půjde pryč, ale jinak je úplně nový. Myslím si, že ještě ani praný nebylo. Jako mě ho hrábla v sekáči, ale mě je prostě malý. Jdeme na tu Čínu. Nevím, co je z Dresslinku, nevím, co je z CND, ale dohromady to bylo za 40 dolarů i s poštovným. A to poštovný byla snad vždycky polovina toho nákupu, jo. Takže si myslím, že zase jakoby za 40 dolarů toho je dost, ale no, já vám u každého kousku řeknu něco o té kvalitě. První, co tady máme, je tohleto tričko se srdíčkem, který by bylo fajn, ale je obrovský. Já jsem si objednala XL, protože jsem si myslela, že všechno menší než XL mě bude malý, protože to je že dělaný na ty Asiatky a ty jsou takový mrňovoučký, hubeňoučký, takže jsem si objednala XL, ale tohleto je prostě fakt velký. To možná by bylo i Davido, jako kdyby mu to bylo krátký. Takže kdybych si objednala možná L-ko, M-ko, tak mě to bylo líp. Ale budu ho nosit na doma. Je to bavlna, ale nějaká umělina tam bude, takže ani si myslím na spaní, že by to nešlo, ale kdyby bylo trošku menší, bylo by to dobrý. Stálo myslím, že 0,01 dolaru, že to byl nějaký ten big sale. Tak jsem si tady objednala takovýhle samolepky na zeď. To jsem zvědavá, jestli to bude lepit. Ale jestli jo, tak to bude dobrý. Já potřebuji něco na dveře od sklepa a to bude ideální. Pak tady mám jednu katastrofu. Naprostou katastrofu, jo. Já jsem si totiž objednávala tričko taky v tom Big Sale za žádná celá 0,1 dolaru. Ale ona mi ta paní pak psala, že se mě hrozně omlouvá, ale že už to tričko nemají. Tak jestli si vyberu něco jiného, anebo jestli mě má vybrat ona něco jiného. A mě se opravdu nechtělo nic vymýšlet, tam zase hledat a to, tak jsem říkala, jo, tak jsem jí napsala a mě tam teda něco vybrala, jo. A ona mě poslala takovýhle černý tričko, který jako takhle vypadá dobře, že jo? Ale ono má úplně speciální rukáv, vidíte to? Tam, když jako dáte tu ruku, tak ono má průstřihy a pak tam máte na tom rukávu takovýhle díry. A hlavně, to je ten největší hnus na tom, že když to takhle z toho vytahuju, tak úplně slyším, jak to tam prská, jo? Že to je tak hrozně umělý materiál, že bych možná zažehla oheň, jako když bych si to vzala na sebe. Takže tohle to je fakt katastrofa.
Co zase taková katastrofa není, jsou tyhle ty válenky. Já myslela, že jsem si je objednala jenom na dreslinku, ale já jsem si je objednala i na tom CND, ale úplně stejný. Jo, nevím, jestli mi to povedlo, ale je to tak. Takže mám dvoje, ale já si myslím, že to nevadí. Tyhle ty boty nejsou na žádný dlouhý chození. To zase by se v tom člověk asi zničil nohy, ale na takový to vyběhnutí pro rohlíky na nákup úplně ideální. Takže mám dvoje, buď to jedny někomu dám, segře nebo tak, anebo si je nechám. Pak jsem si jen tak ze zvědavosti zkusila objednat štětce a... ne. Tyhle se nepovedly. Tyhle se opravdu nepovedly. Já jsem i u někoho, myslím, že u Blueberry Pink, nebo já ne u koho viděla, že si třeba i štětce objednaly a jsou dobrý, jo. Tak tohle to jsou zrovna ty, které dobrý nejsou. A možná na nějaký spodní víčko takový, tady je i blender, ale ze všeho tak zvláštně ty chlupy koukají, no ne, tohle to ne. To samý Beauty Blender. Já jsem si ho objednala, protože mám ten Origoš, ten od Real Techniques, a že třeba pak budu moct udělat porovnání. A tohle to je asi tak čtyřikrát menší než ten originál, je to tak asi čtyřikrát tvrdší. Jsem na to zvědavá, ale myslím si, že tohle se nepůjde. Předposlední věcí je kabelka, která vypadá takhle, má tyhle ty krátké uši a pak má ještě další. Ale já jsem si myslela, že bude větší, no. Takže má takovou pro mě blbou velikost. Uvidím, zkusím to s něčím zkombinovat, anebo ji někomu dám. A poslední věcí, kterou jsem si objednala a která se mi opravdu hodně líbí, je tato vesta. Ona má kapucu, má kapsy, je takováhle plišová, hrozně příjemná. A škoda, že jsem si neobjednala ji ještě ve dvou barvách, co tam měli, protože tu bych prostě utahala. Tuhle tu natahám pořád, vezmu si vždycky jenom nějaký tričko s dlouhým rukávem nebo i s krátkým, přes tuhle tu vestu, bundu a jdu. Fakt strašně příjemná, je až pod zadek a i kdybych fakt měla všechno ostatní vrátit, tak tuhle to bych si musela nechat. Myslím si, že v té Číně se dá natrefit na dobrý kousky, ale je to hodně moc velká sázka do loterie. Já už teda v Číně objednávat nebudu, protože si myslím, že to je zbytečný. Špatně se trefují velikosti, ta kvalita není vůbec žádná sláva. I ta vesta je dobrá, ale to je fakt asi tak jako jediná věc. A nebudu tam utrácet peníze. Radši půjdu sem do HMK nebo do Lidlu a budu spokojená. Vím, že si to tam můžu zkusit nebo to můžu vrátit a nemusím na to čekat měsíc a půl a tak dále. Vy mi schválně do komentářů napište, jestli z Číny objednáváte pravidelně nebo nárazově, anebo jestli to úplně bojkotujete. A já se budu zase těšit u dalšího videa. Tak se zatím mějte hezky a čau.